Vítám vás u Opavského expresu. Z naší kamerou můžete sledovat, jak vypadá zásah hasičů při úniku čpavku. Naštěstí šlo jen o cvičení. Pozveme vás na písečnou pláž, která vyrostla v centru města. A také připomeneme, že je čas zahájit venkovní plaveckou sezónu. Koupaliště už je připraveno. Opavští hasiči zasahovali při úniku čpavku na zimním stadionu. Naštěstí šlo jen o cvičení, které mělo prověřit spolupráci hasičů, policistů i záchranářů. Zhruba za hodinu od vyhlášení poplachu měli hasiči vše pod kontrolou. Dopolední výuka ve škole probíhá jako vždy. Najednou ji přeruší siréna. Školní rozhlas oznamuje vyhlášení poplachu. Prosím pozor, byl vyhlášen chemický poplach. Ze zimního stadionu unikl čpavek. Důležité je zavřít všechna okna, aby se nebezpečný plyn nedostal dovnitř. Protože se drží při zemi, musí všichni co nejvýš. My jsme se tady shromáždili všichni z gymnázia i ze základní školy Nový svět v tom nejvyšším patře, které je označeno hasič jako bezpečná zóna. Mezitím už hasiči vyjíždějí k zimnímu stadionu. Kvůli poruše ve strojovně unikl čpavek. Hasiči se převlékají do protichemických obleků, berou si dýchací přístroje a snaží se dostat na místo. Ví, že je tam jeden člověk, který se nadýchal plynu. Hasič samozřejmě po tom, co přijede, tak musí vyhodnotit riziko, kterému vlastně hrozí. Z hlediska toho získat ochranné prostředky a vstoupit do toho prostředí, které je nebezpečné, vyhledat osoby. Na místě zasahuje 5 jednotek, včetně dobrovolných hasičů. Je tady také krizový štáb, který celou akci koordinuje. Městská policie provádí informování obyvatel mobilníma sirenama, policie České republiky řídí dopravu a určuje ty místa, kde je zákaz vjezdu. Informace o situaci zjistí občané také na webových stránkách města či sociálních sítích. Zřízeny jsou i 2 krizové linky. Cvičení pomalu končí. Zraněná osoba byla vytažena, odvezena do nemocnice na pozorování. Lidé ze zimního stadionu byli evakuováni. Zhruba za hodinu od vyhlášení poplachu bylo cvičení ukončeno. Kateřina Geriková, televize Polar Opava. Městské koupaliště se chystá na novou sezónu. Také letos se mohou návštěvníci areálu těšit na spoustu atrakcí. Vstupné zůstane stejné jako v předchozích letech. Nově si ale návštěvníci budou moci zakoupit permanentku, která bude zároveň platit pro krytý bazén. Sekání trávníku, údržba zelených i písečných ploch, stříhání keřů, úklid čaten. Zaměstnanci technických služeb finišují před otevřením areálu koupaliště. Letos je naplánované od 19. června. Průběžně sekáme trávu, ještě drobné parkové úpravy a finální umytí areálu. Dělníci dokončují také stavbu čerpací stanice. Díky ní bude moci být alespoň část vody do bazénu dopouštěna z městského náhonu. Celkem její potřeba 3,5 tisíce kubíků. Stanice začne fungovat s otevřením koupaliště. Čerpání vody ale bude závislé na počasí a tady i stavu vody v náhonu. V případě, že budeme odebírat vodu teda z přírodního zdroje z městského vodního náhonu, takže tam dojde k výrazným finančním úsporám a návratnost té investice v řádu 2 až 3 let. Změny čekají na návštěvníky ve vstupním systému. Cena za celodenní pobyt zůstává sice už 7. sezónu stejná, nově si budou moci ale zájemci koupit permanentku s neomezenou platností, díky které mohou pak využít 10% slevu na jednotlivých vstupech, a to nejen na koupališti, ale i v městských lázních. Tento vstupní systém bude umožňovat nejen jednorázový vstup za koupení lístku a vstupné na ten jeden den, ale bude tam možné také pořídit permanentní vstupní kartu, která bude sloužit jako takzvaná peněženka, a při vstupu na tuto kartu bude mít návštěvník zvýhodněné vstupné. Návštěvníci koupaliště si pobyt mohou zpestřit také plážovým volejbalem, minigolfem, aquazorbingem a k dispozici zde bude také jako každý rok improvizovaná knihovna. Děti se mohou těšit nově na skákací atrakce. Koupaliště bude otevřené do konce prázdnin. Pokud bude pěkné počasí, provozovatele ještě nějaký ten den přidají. Kateřina Geriková, televize Polar Opava. V Opavě zasedala pracovní skupina Česko-polské mezivládní komise pro přeshraniční spolupráci. Účastníci projednávali situaci na hraničních přechodech obou států, propojení dálnic D11 a S3 anebo nabídku pracovních příležitostí v obou zemích.
Diskutovat o návrhu územního plánu Opavy budou moci zájemci 22. června na veřejném projednání, které začne v 16 hodin v kulturním domě na Rybníčku. Informace jsou k dispozici na městských webových stránkách. Rodiče mají nejvyšší čas zajistit pro své děti letní tábor. Středisko volného času pro letošní prázdniny připravilo 20 pobytových i příměstských táborů. Největší zájem je o divadelní, taneční či přírodovědní, nebo také o pobyt na koňském ranči. Opava žije Landscape Festivalem. Tato akce má lidem přiblížit krajinářskou architekturu a oživit zajímavá, leč opomenutá místa ve městě. Proto teď vznikla na břehu řeky Opavy písečná pláž s palmami. Místo, které je oázou klidu a navíc jen kousek od centra města, tak aspoň na čas ožije výstavami, koncerty či přednáškami. Náplavka neboli prostor mezi hladinou vodního toku a zvýšeným břehem. Obvykle se tudy podél řeky Opavy procházejí jen pejskaři. Nyní se pořadatelé Landscape Festivalu snaží alespoň dočasně toto místo oživit. Pusté břehy zaplnily lavičky, bar, hudba i umění a také písek a palmy. Oba břehy spojila v těchto místech dočasně dřevěná lávka. Vidíme tam velký nevyužitý potenciál a myslíme si, že by tady mohli lidi trávit mnohem více času, protože je to na jednu stranu úplně blízko centra, na druhou stranu blízko velkého panelového sídliště. Pořadatelé se snaží vybírat zajímavé lokality ve městě a oživit je nějakou akcí. Například chátrající budova bývalé Karnoly se stala výstavní síní, anebo tento obytný dům na vodní ulici zase malířským plátnem. Samotná realizace trvala v podstatě jenom 2 dny, ale předtím jsem na těch návrzích strávil, dá se říct, stejně času, protože jsem pořád nebyl přesvědčený o tom, jaký finální návrh nebo jaká bude finální podoba. Takže to mi zabralo vlastně nejvíc času. Přednášky, koncerty anebo posezení s přáteli, to všechno teď můžete na náplavce zažít. Nápad oživit právě tuto zapomenutou a přitom tak frekventovanou část města Opavany zaujal. Za nás by bylo dobré, kdyby se tady občas mohla udát nějaká akce a vznikl tady nějaký mobiliář nebo cokoliv, co by lidi ponoukalo k tomu, aby tady poseděli a strávili čas. Možná, že tato akce je prvním krůčkem k diskuzi, zda by nestálo za pokus vybudovat na březích Opavy klinovou zónu. Nyní můžete do 19. června využít k rozjímání u vody alespoň část upraveného břehu. A ještě jedna pozvánka na Landscape Festival. Tentokrát do prázdné budovy obchodního centra Slezanka na Horním náměstí. Ta během června ožila kavárenským životem. Na pár dnů tady vznikla improvizovaná kavárna, ve které obsluhují klienti se zdravotním postižením. V následující reportáži si můžete v kavárně spolu s námi na chvíli posedět. Prázdné prostory obchodního centra zútulnila alespoň na čas malá improvizovaná kavárnička. Nápad Markéty Sanioglu, která navrhla interiér i nábytek, vznikl ve spolupráci s opavskou charitou. Chtěla jsem ho pojat ve stylu Provence, vlastně v letních barvách. Chtěla jsem použít starý nábytek, dát mu nový kabát, aby to vlastně oživilo. A to se povedlo. Letní barvy dodali starým židlím šmrnc. Z pneumatik vznikly originální stolky a jen pozorný návštěvník si všimne, že barový pult je vyrobený z vyřazených dveří. Přípravu kávy, čaje i obsluhu tady mají na starosti lidé s mentálním postižením nebo také nevidomí. Přestože takovou práci nikdy předtím nedělali, jde jim pěkně od ruky. Netrénovali jsme, my jsme teda jako si tak trošku o tom povídali, že jsme měli před začátkem kavárny vlastně takové povídání, co tam budou mít na sobě, co tady budeme dávat a tak, ale pro ně je nejlepší potom to vidět v reálu. Takže vždycky každého tak zaškolujeme, vždycky před tím začátkem té jeho směny. Pochutnat si tady můžete nejen na dobré kávě či čaji. Nabídka skýtá také další originální dobroty. Pak jsme 3 druhy sušenek společně s našimi klienty a co se týká těch našich domácích nápojů, tak se snažíme vymýšlet domácí limonády. Takže zrovna teďka máme v nabídce okurkovou limonádu s matou. Návštěvu kavárny můžete spojit také s prohlídkou hned několika výstav krajinářské architektury, které jsou momentálně k vidění v dalších prostorách Slezanky v rámci festivalu Landscape. Pokud jsme vás k návštěvě nalákali, neváhejte. Kavárna bude otevřená jen do konce června. Doufám, že se alespoň část příjemné atmosféry přenesla z kavárny i k vám domů. Na závěr připomínám, že Landscape Festival bude hostit Opava celé léto. Čeká nás ještě spousta zajímavých akcí, které najdete třeba na webových stránkách města i festivalu. Tak si určitě vyberete i vy. Naschledanou.